Ten sbor kyjovský vznikl v roce 1961 a už asi předtím tady byly různé samozřejmě projevy toho mužského zpěvu, ale v roce 61 se to jakýmsi způsobem institucionalizovalo a o tom nám poví Jura Wenzel, který to tehdy založil a vedl, ročník 1929. Tady mám pro něho mikrofon. On napsal takový až dojemný dopis k tomu, ale bude lepší, když to řekne vlastníma slovama. A kdyby něco dojemného vynechal, já to přečtu. A na tento mikrofon musíme. Já bych chtěl říct, protože v tím 1961 tehdy byl existující slovácký kružek, jak to jmenovalo, a ten patřil v tu dobu Skláda Morávia. A jen muzika teda, cimbalová muzika, kterou Primášová Jenda Slaměná, já jsem byl členem této muziky. Tehdy jako jsem došel k tomu, že my jako bývalí jako tanečníci a zpěváci toho slováckého kružku, že teda bychom mohli se vyžívat taky v tom dál, v tom folkloru, a proto mě tehdy napadlo založit ten mužský sbor. A to právě v tom 61. roku bylo. No a tehdy byla okresní soutěž, když už o tom mluvím, teda okresní soutěž v Hodoníně, jako taková soutěž jako mužských sborů, a my jsme se toho zúčastnili a my jsme s překvapením vyhráli první místo. Což znamenalo potom následující to, že jsme se zúčastnili krajské přehlídky mužských sborů v Brně. No a to nás určitě jako samozřejmě všechno tady to potěšilo, a proto jsme potom s tím slováckým kružkem a později jako s národopisným souborem KIO jsme se zúčastňovali různých vystoupení, jak po této republice, tak i dokonce i, když to bylo v normalizaci, v Maďarsku a dokonce i v Belgii. Co nás teda určitě jako potěšilo, a tak jsme jako se snažili pořád jako ten folklor a ten mužský sbor, aby měl kvalitu. Jenomže došlo k tomu, že já jsem 1980, celou dobu, která jsem dovedl, těch 19 roků, jsem ze rodinných důvodů, stavěl jsem dům, tak typický rodinný důvod moravských Slováků, v jistém období, stavba domu. Podobně s Juru Petru starším se domluvil, že on to převzal. A po jeho úmrtí to převzal a doposud vede Jura Petru mladší. No, na závěr bych chtěl říct tady tohoto historii o tom, že takovou otázku, jako že zamýšlení nad tím, kolik takových mužských sborů existuje, kteří mohou oslavovat 50 roku existence mužských sborů. Na Hornácku máme. Na Hornácku. A máme 100 roku. Pan Vrba si připadl, ale vy všichni vedete Dečický sbor a ten se projevuje taky, že svým způsobem čím se ten repertoár liší od toho kyjovského? Však to je jedno hnízdo. No tak, je to jedno hnízdo. To bylo taky v 99. roku, byl slovácký rok. A po tím slováckým roku došli za mnou chlapí, které byly Něčičáci, došli, jestli bych nevedl jako ten mužský sbor Něčický. Že všady Boršově mužský sbor a všali do kolečka po těch obcích je a že tam jako není a že to máme dost daleko jako sem do Kyjova. Tam obecní domě v Něčicích se scházeli teda a scházíme se pořád a prostě zpíváme si pro to, co máme tak rádi.
Oni teď teda přes tu celou republiku dorazili povinčovat, je hrozně daleko, povinčovat tady mužskému sboru z Kyjova. Tady bude během večera hodně vinčů, tak to je první. A to ještě bych chtěl k tomu říct, že jsem velice rád, že Jura Petru to vede pořád kolik roku už jako po mně teda, po tatínkovi teda, potom po mně a to je všechno prostě velice rád.